Jak ty sama vnímáš vlastně tu pozici, že to se, s tím se často setkávají právě ti holky, že vlastně jakmile je ta žena těhotná, tak už by neměla se příliš odhalovat a vlastně by asi měla nosit, nevím, co? No, já mám na to právě úplně opačný názor. Já si myslím, že vůbec nezáleží na tom, jestli žena těhotná je nebo není, ale jak se cítí. A já se dobře cítím, prostě já se lépe cítím v odvážnějších outfitech, proto je taky nosím, kdybych se cítila lépe, já nevím, v teplákách, v roláku, tak tady přijdu klidně v tomhletom, ale myslím si, že to, že žena těhotná, by neměl být důvod, proč nebýt sexy. Jo, jsme přece jenom ženy, chceme se líbit mužům i těm, které máme doma, i sobě, i samozřejmě okolí. A myslím si, že žena kvůli těhotenství by se neměla úplně jako zahalovat a být už tou nepřitažlivou šedou myší.